Konečně jsme postavili rychlovlak na youtuberském serveru Miner Plus. Můj rychlovlak má 5 vagónů, je dlouhý dokonce přes 100 bloků a myslím si, že vypadá fakt hodně dobře. A když si tady sednu do řídící kabiny, tak vidím krásně před sebe a nemusím ani používat F5. Dokonce se nám tady tato lokomotiva v minulém díle trochu bugovala, pořád tak jako blikala černě a nevypadalo to moc dobře, ale podařilo se mi to vyřešit. Prostě když si to shrneme, tak vlak jako takový je hotový. Problém je, že to úplně neplatí pro tady toto nádraží. Nevím, jestli to teda vůbec nazývat nádraží. Tohle to je prostě akorát placka vedle které je vlak. Takže dneska si z toho uděláme to nejhezčí nádraží na Mineru. Doufám. A hezky si to tady nadizajnujeme. Jo, a jinak tam se nachází můj domek, takže rovnou přemýšlím, že bychom dneska mohli tady v těchto místech vykopat tunel a postavit nahoru výtah. Protože dostávat se k tomuhle nádraží není žádná paráda. Postavil jsem teda tady tuto cestu, která navazuje na hlavní dálniční tunel, tam tím směrem je spawn, ale dostávat se na tohle nádraží z mého domku je fakt bolest. Takže to dneska zkusíme vyřešit a uvidíme, jak to dopadne. Zajdu si teda pro suroviny a jak vidíte, tak je to fakt bolest chodit tady nahoru. Naštěstí už ne na dlouho, protože dneska se to změní. Jo, dočasně jsem si tady rozbil okno, abych mohl chodit dovnitř i tudy. Já bych si každopádně zkusil vzít tady tento andezit, dáme ho do baťušku. A kromě toho i tady tento červený krimsit, nebo jak se to jmenuje. Protože z toho se tady dělá docela hezké cihly a přitom ho moc lidí nevyužívá. Takže ho zkusíme využít my. Ještě si akorát vyspíme, ať nás něco nesežere po cestě. I když nevím úplně, co mě sežralo tady s tímto armorem, ale tak nikdy nevíte, že? Tak jako první si tady vycraftím truhlu a materiály, které budu používat, zatím schovám tady do truhly. Protože jako první si uděláme ten výtah, ať nemusíme tady pořád chodit nahoru. Když se totiž podíváme na mapu, tak zaprvé tady vidíme mou nádhernou stavbu. Nebojte, brzo v ní budeme pokračovat, ale hlavně tady vidíte ten můj nádherný domek. No a tady tahle ta modrá šipečka, to jsem prosím pěkně já. Takže vidíte, že tady tohleto nástupiště je vlastně skoro úplně pod mým domem, což je úplně super. Takže tady takhle tak začneme kopat tunel a jsme na úrovni 72, což znamená, že hezky teďka vylezeme nahoru a budeme se kopat ze zhora, což je o dost jednodušší, než se kopat opačně. Zničil bych tady tyto brewing standy a udělal bych to tak, že tady v jednom rohu bude cesta dolů a v druhém rohu bude cesta nahoru. Takže teďka se teda prokopeme na úroveň 72. Tak a nacházím se teďka tady a ten tunel, co jsme si předkopali u nástupiště, je tady. Takže potřebujeme kousek rovně a teďka tady doprava. A někde tady by to mělo být. Halo. Jo, tak jsem se vykopal kousek vedle, ale to nevadí. Tak, hezky jsem si to předkopal. No a jdeme ještě jednou nahoru vykopat druhý tunel. Tak, do druhého rohu a hezky kopat pod sebe. Porušíme základní pravidlo Minecraftu. Výborně, jsem dole. Takže teďka vyrobíme cedulky. Vezmeme si tady ten stone cutter. Kámo, tohle je nelegální čestka. Co to je? No každopádně vezmeme si ten crimson. Uděláme z ní tady nějaké cihly. Tady můžeme zkusit i ty pilíře třeba. A tady takto ty pilíři umístíme. No a tady umístíme jednu cedulku po druhé, aby ta voda z toho vodního výtahu samozřejmě nevytekla tady ven. A vzhledem k tomu, že ten tunel není nějak dlouhý, tak ho asi celý nadizajnuju. Protože ten tunel tady z tohoto červeného materiálu vypadá hodně dobře. No a úplně to samé uděláme u toho druhého tunelu. Jediný rozdíl je vlastně v tom, že tam tím tunelem se pojede nahoru a tady se bude padat dolů. Rovnou můžeme vzít tady tyto redstone lampy a zkusit je tady tímto způsobem zakomponovat. To si myslím, že vypadá docela v pohodě. No a tím pádem tady samozřejmě bude i víc světla. No a vzhledem k tomu, že ty výtahy jsou takhle jakoby za rohem, tak přemýšlím, že bychom tu chodbu mohli ozvláštnit a udělat ji jakoby na šikmo, což bude buď hodně dobrý nebo hodně špatný nápad. Nic mezi tím. Tady takhle tak zkusíme dát cihly a na kraji zase tyto sloupy, což vlastně vyznačí vchod. No a odsud to teda zkusíme udělat diagonálně. Tohle bude zajímavý. No, vezmeme si ten andezit, vyrobíme z něj tady tyto schody a zkusíme je dát takhle na stěnu. Tímto způsobem na šikmo. Jo, že by se vlastně takhle tak rovnou zabočilo. Jako buďme upřímní, je to divný, což mě ale skvěle definuje, takže to tak uděláme. OK, nějak jsem to teda vyznačil a je to sice hodně divný, ale vlastně jsem s tím spokojený. Je to na druhou stranu jenom vstup do výtahu, takže takže teďka umístíme ty schody i nahoru, tady tímto způsobem a doprostřed prostě přidáme tady tyto krimzitové cihly. Tak, za mě je to takhle fakt jako zajímavé. Strop bychom mohli udělat z nějaké jiné varianty tohoto krimzitu. No ty vypadají za mě o dost líp teda. Tak jo, dodělal jsem ten strop a už teda zbývá jenom dodělat podlahu, na kterou použijeme smoothstone sleby, ať to právě hezky navazuje na to nástupiště. No, vezmu si tady každopádně soul sand na ten výtah. Kolik je tam monster? OK, už bych ten svůj palác měl asi osvětlit, že? No, každopádně tady tyto dva kbylíky naplníme vodou. No a ještě než do těch tunelů dáme vodu, tak je hezky nadizajnuju. Jsou krátké a myslím si, že tady to bude vypadat hezky. Tak jo, oba dva tunely jsem dodělal a jsou krásně nadizajnované. A teďka už vlastně jenom stačí tady spustit vodu, tady dát soul sand, aby to dělalo bublinky nahoru. A teď už jenom položit kelpy, aby to byl vlastně plný blok vody. No a do druhého tunelu už dáme takhle klasicky cedulku, nad něj vodu, aby nám to nedávalo fall damage. Tady zničíme tyto kelpy a teď by to mělo fungovat. Let's go! No a tady můžu normálně skočit zase dolů. Tím pádem se konečně můžeme vrhnout na nádraží jako takové. No a je to vlastně úplně easy. Každých 9 bloků takhle přidáme sloup z tohoto andezitového pilíře. Tady na zem dáme pak klasicky tento smoothstone slab. Místo těchto bloků dáme červené cihly. Vyrobím si tady pár slabů, tady těchto andezitových. A zkusil bych tady tyto sloupy upravit, ať nejsou tak obyčejné. A to tady tímto způsobem. Tady bych dal schod a tady takhle tak slab. Tady takhle tak další dva. No a to samé vlastně na druhé straně. Mělo by to vlastně vytvořit něco takového, no. Tady po krajích bych zkusil dát tímto způsobem ploty. Odkopeme tyhle ty cihly, dáme tam
redstone torčku a přední redstone lampu. No a pak už tady jenom nahoru přidat cihlové andezitové schody. No a takhle tak, když to uděláme vedle sebe až do konce, tak si myslím, že by to mohlo vypadat hodně hezky. Takže dodělal jsem v podstatě celou tady tuhle tu stěnu a to včetně tady těchto redstone lamp. Zároveň jsem přesunul i tady tyto redstone lampy dole, aby to bylo hezky symetricky. No a úplně ze srandy jsem zkusil udělat design tady těchto sloupů na druhé straně, které bych právě chtěl, aby byly o něco tenčí než tady tyto, protože vlastně tady se bude nastupovat do vlaku, že jo? Jako ne, že by to při nastupování nějak vadilo, že by ten sloup byl o pár pixelů širší, aby ten vlak byl hezky vidět. Právě proto tam chci mít co nejtenčí sloupy, ale zároveň, kdyby tam ty sloupy vůbec nebyly, tak by to vypadalo podle mě divně. Takže tohle je, myslím si, taková zlatá střední cesta. Takže já si tady vezmu další materiály. No a dostavíme sloupy i tady na této druhé straně. Tak jo, dostavil jsem sloupy i na této druhé straně. A za mě teda upřímně tohle to vypadá hodně dobře. Už se to začíná krásně rýsovat. Tím, že to bude teda v podzemí, tak to bude vypadat možná trošku jako metro, ale tak, to je ten nejmenší problém. Každopádně teď tady na střechu použijeme tady tyto krimzitové cihly. Výborně, tak mám konečně hotový i ten strop. No a teda za mě taková zastávka vypadá hodně dobře. Samozřejmě, ale ještě zdaleka nekončíme. To nejlepší totiž teprve přijde. Jenom se teda prvně zaběhnu ještě pro lucerny. Tak, tady nějaké vykraftíme. A vždycky takhle hezky sem umístíme lucernu. Ono to krásně vychází symetricky. A navíc se konečně budu moct zbavit tady těchto torček na zemi. No výborně. No a teďka můžeme zničit tyto torčky. Hej, to nádraží teďka vypadá tak nádherně čistě. Každopádně v tuto chvíli zničíme tady tuto zeď, ale jenom takhle tak 3x3 bloky a uděláme tady místo pro koně. Protože velice často se stává, že chce někdo nastoupit do vlaku, jenomže přijel třeba na koni a teďka nemá kam koně dát. No a když by tady toho koně nechal, tak kůň může klidně jít třeba na koleje a tam ho může přejet vlak. Nebo se prostě jenom někam zatoulá. No a když ten člověk nechce, aby kůň utekl, tak by mu tady musel prostě někde vykopat díru. No a to není úplně ideální. Takže místo toho tady uděláme nějaké 3-4 místa pro koně. No a to tady tento problém krásně vyřeší. Takže tady dáme takhle tak hezky trávu, vyrobíme trošku jiné cihly, které dáme takto na stěny. Tak, no a tady dozadu dáme takhle tak redstone lampu, ať tam je trochu světla. Jo, akorát podle mě ten kůň neprojde přes tu branku, že? On potřebuje minimálně dvě vedle sebe. Jak to vyřešíme? Ty jo, mě něco napadlo. Podle mě, když dám takhle tak stěny a takhle plot, tak tady budu moc projít, ale kůň tam určitě neprojde. Jo, to je dobrý. Nepočkej, není, jak se tam ten kůň potom dostane. Aha, tak nic. Ale tak se s tím nebudu štvát. Vykraftím o něco víc branek a prostě to uděláme takhle. Jako není to nic hroznýho. A svůj účel to splní dokonale. Každopádně já jdu ještě postavit další dvě, no jak to nazvat, úschovny pro koně. Takže už jsou tady hotové 3 místa pro koně, což si myslím, že bude naprosto dostačující. A teďka bych zkusil udělat nějaké lavičky. Je to přece jenom nádraží a mě vždycky štve, když čekám na vlak a nejsou tam lavičky. Takže jdeme udělat lavičky. Vezmeme si tady to spruce dřevo. Tak a když tady dám do vyhledávače chair, tak by to mohlo něco najít. Je, ale ono je potřeba i to klasické dřevo. No tak já jdu zpátky nahoru. Je, tady trošku je. Takže vyrobíme několik plotů, nějaké sleby. No a teďka, když udělám tohle, tady dám dva ploty a tady tohle spruce dřevo. Jo, tak tady můžu vytvořit spruce modern chair. Dobře, tak nějaký vezmem a zkusíme je tady nějak rozmístit. Dal bych to třeba takhle. Jest, to je úplně přesně, co bývá na nádražích. Tak to je mega dobrý, cože? Tady je samozřejmě dávat nebudu, kde je to místo pro koně, ale dáme zase tady. No a myslím si, že takhle 21 sedaček stačí. Tolik lidí tady v jednu chvíli dohromady snad ani nehrálo. Teďka jsem s tím nádražím opravdu spokojený. Přece jenom je tady ale jedna věc, která mě docela štve. A to je tady tento vlak. Ne, že by se mi nelíbil. Jenom by nemusel zabírat úplně celou délku toho nástupiště, protože když tady někdo vlastně pojede po této hlavní trati, tak vůbec neuvidí moje nástupiště, uvidí jenom můj vlak. Samozřejmě ale nejsem blázen, jakože jsem, ale rozhodně neplánuji nějak zkracovat tento vlak. Jenom jsem si říkal, že bych tady prodloužil ještě tu třetí kolej a napojil ji takhle zpátky až třeba o 50 bloků dál. Nástupiště bych vůbec neprodlužoval. A tím pádem by ten vlak zabíral jenom minimum tohoto nástupiště. Většina by byla tam schovaná v tunelu. No a já bych přišel a rovnou bych nastoupil do kabiny. A zároveň by bylo vidět krásně celé nádraží, protože by tento úžasný rychlovlak nezabíral celou jeho délku. Takže tyto koleje zničíme a položíme tady na chvilku tyto klasické koleje. Položím na ně svůj těžící stroj a hezky mu tady dám uhlí, aby odkopal tady tuto část a bylo tam teda místo na prodloužení třetí koleje. Výborně, prodloužil jsem tu třetí kolej a vlak je tady teďka krásně zaparkovaný a přitom jde úplně nádherně vidět tohleto nádraží. Mimochodem, neříkejte, že to nádraží vypadá fakt skvěle. No a když tady vyjdu z mého výtahu, tak rovnou dojdu k vlaku a můžu tady hnedka nasednout a vjet směrem na spawn. Každopádně chtěl bych tady teďka postavit tento tunel, ale to je opravdu hodně pokládání bloků. Naštěstí existuje jedna taková věcička, která se říká schematic kanon, která dokáže stavět za vás. Použil jsem ten kanon, ale ještě nikdy nepoužíval a neumím s ním stavět. Naštěstí je ale teďka na serveru Moon a ten nám to všechno ukáže. Ty si chcel odo mňa vysvetliť, že ako funguje schematy kanon, že jo? Je to tak, jestli můžeš, já jsem s tím ještě vůbec nikdy nestavil, takže. No takže ide o to, že si potrebuješ postavit nějakou vec, jo. A já si potom teda můžu postavit vlastně cokoliv úplně stejně a skopírovat si to, ne? Áno, v podstate áno. OK, Maty. A teraz, keď už máš pripravené to, čo budeš robiť, tak potrebuješ zobrať takú vec, ktorá sa volá Schematic and Quill. Jo, to je taková ta knížečka, ne? Áno, presne tak. Je to taká ta knížočka s pierkom. Tak a teraz musíš zobrať jednu hranu toho bloku alebo toho označenia, čo chceš okopírovať, a potom ešte druhú. Musíš to mať celé
také obalené, také o... Jo, mám to. Teraz tým Schematic and Quillom musíš pravým tlačítkom kliknúť a uložiť si to ako schematic. Tak ja strenám test 1, 2, 3. No a teraz potrebuješ vec, ktorá sa volá Schematic Table. Je to zatiaľ úplne easy, proste si označil miesto a zobral si tieto dva itemy. Jo. A v tom liste, ktorý sa ti tam označí, tak musíš proste vybrať ten svoj test. Jo, a teďka už ja vlastne dám ten gunpowder jenom do toho kanónu a potom to bude stavieť, že? Každopádne ja teda ďakujem za pomoc s kanónem. No a jelikož nám Moon tak hezky vysvětlil, jak funguje Schematic kanón, tak si na tomto testovacím serveru Miner Minus zkusíme pro představu postavit jednoduchý tunel, aby nám to usnadnilo práci. Jenom je trochu blbé, že tohle už je trošku starší safe, takže tady reálně vůbec není moje nádraží, což ale vůbec nevadí, protože nám si akorát stačí spočítat, jak široký ten tunel musíme udělat. Otázka taky je, jaké k tomu využijeme bloky. Každopádně já bych použil úplně ty nejjednodušší, protože i když ten kanon postaví všechno za nás, tak mu pořád musíme dát bloky, ze kterých může stavět. A mimochodem, kdybyste se divili, proč jsem třeba na tady tuhle tu velkou stavbu nepoužil ten kanon, tak podle mě to není dobré používat úplně na všechno, ale jenom na takovéto repetitivní pokládání bloků, jako jsou právě třeba dlouhé tunely, dlouhé mosty, ale sami si asi řekněte, jak by bylo zábavné video, kdyby tohleto za mě celé postavil stroj. No a moc asi ne. Každopádně zkusíme si navrhnout úplně jednoduchý tunel. Takhle třeba 15 bloků dlouhý a zkusil bych nakombinovat různé druhy kamene, které se ale zároveň dají lehce získat, aby to bylo co nejjednodušší, ale zároveň aby to nebylo úplně jednolité. Jako samozřejmě nemusíme vymýšlet nějaký ultra design. Tohle to jsou prostě jenom tunely. No a musí to být 8 bloků vysoké, aby se tam všechny vlaky vlezly. Můj rychlovlak je sice trošku nižší, ale stanovili jsme si na serveru takovou normu, že všechny tunely musí být minimálně 8 bloků vysoké, což mi jakože dává smysl. Je lepší mít rezervu, než tu rezervu nemít. Tak a tady, kde to nebude vidět, tak dáme normálně cobblestone a šetříme opravdu co nejvíc. No a myslím si, že takhle, když bude vypadat tunel, tak to bude úplně v pohodě. Jde fakt jenom o to, aby tam nebyly vidět všechny různé druhy kamenů, hlína, štěrk a já nevím co všechno. A byl tam aspoň nějaký základní design. Tak zkusíme tady rozmístit glowstony. Každé 4 bloky je to podle mě úplně v pohodě. A přemýšlím, že úplně stejně dám potom ještě takhle třeba lanterny. Zase každé 4 bloky. No a myslím si, že takový vlakový tunel je úplně v pohodě, že to není potřeba vůbec víc hrotit. Líbí se mi, že jsme tady dole použili trošku jiné cihly, ale jinak za mě velice v pohodě. Takže teďka zničíme tyhle ty koleje, protože ty si postavíme sami. No a zkusíme to teda označit. Musí to být celé tady v tom modrém rámečku. Výborně. Pojmenujeme to cihlový kamenný tunel. Dáme ho tady vyrobit. Tak, a teďka když takhle kliknu, tak vidíte, že se mi tady nakopíroval. A tohle to je jenom náhled. Samozřejmě to ještě není postavené, ale můžu se ho takhle normálně myší posouvat ten tunel. A když kliknu, tak zůstane na místě. Tohle to je mimochodem jenom náhled. No a mě potom ten schematik stačí dát do tohoto kanónu, dát vedle něj čestku s itemama, které jsou potřeba na ten tunel a bude to fungovat. V tom případě odcházíme z tohoto testovacího serveru. Jsem zpátky na Mineru Plus. Tak, jdeme domů. A z čeho se ten kanon vyrábí? Ježíš, tak to je úplně easy. To je vážně všechno jako jo. A ten schematik se dělá z modré barvy a papíru. To je vážně tak lehké na vyrobení, to si děláš srandu. No tak dobře, já se nestěžuju, že jo. Koňu, tebe tady přivážem, opovaž se utéct. Vyrobíme si tady to modré barvivo, respektive světle modré barvivo. Dáme k němu ten papírek a vytvoříme tím prázdný schematik. Teď potřebuju peříčko, mám peříčko. Já nemám peříčko. OK, potřebujeme najít slepici. Někdy by tu měla být, ale. O, tady mám slepice. Umři. Ne, já jsem nechtěl zabít všechny. Já jsem chtěl jenom jednu. Tak teďka už je to jedno. No, poprosím F do komentářů. Vyrobíme si tady tento schematik s tím peříčkem. Teď teda vyrobíme ten kanon, který by se měl vyrábět takhle. Výborně, mám ho. A už jenom tady ten stoleček. No a teďka, když si tento stoleček rozkliknu a umístím sem ten prázdný schematik, tak už vidíte, že tady v nabídce mám cihlový kamenný tunel, takže ho dám vyrobit. A když teďka kliknu třeba tady, tak vidíte, mám tady krásně náhled a můžu ho posouvat a nevím co všechno. Jo, a někdy se to bugne a zůstane to takhle, ale ono to po chvilce zmizí, nebojte. Každopádně jdem to tady teda umístit. Takže podařilo se mi ten kanon nastavit, aby tady postavil tunel a tady mám seznam bloků, který budu právě potřebovat. Samozřejmě jenom na tu 15 bloků dlouhou část tunelu. A jakmile ty bloky seženu, tak si můžu takhle hezky odškrknout. Takže já jdu sehnat ty bloky. Tak jo, měl bych mít všechny potřebné bloky. Ještě mám něco v batohu samozřejmě. No a jdeme na to. Takže dáme si tady takto čestku. Dáme si všechny potřebné materiály. No a teďka do tohoto kanonu přidáme gunpowder, což ho vlastně napájí. A teď, když dáme tady tu fajfku, tak by to mělo začít. Nedělá to nic. A to musíte zapnout tohle. Aha. O, už to staví, vidíte? Hej, to je úplně geniální. Tak já jdu teďka postavit tunel tady a kolem celého mého nádraží. Pro vás to bude chvilka. Já si jdu tady teďka užít pár hodin hraní. No tak se to opět trošičku protáhlo. Konkrétně ten tunel zabral minimálně 3 hodiny, ale když se na to takhle tak podíváte, tak už to nádraží vypadá fakt naprosto skvěle. A vůbec není poznat, že ta hora, ve které se momentálně nacházíme, je nějakým způsobem umělá. Zároveň jsem trošku změnil tady to podloží, je to sice pořád z cobblestone, ale udělal jsem tady takhle tak schody, aby ty koleje o něco víc vynikly. Potom jsem tady ještě přidal glowstony na podlahu, protože tady bylo docela málo světla. No a oni jsou super v tom, že tohle to je vlastně
slab, což je samozřejmě modovaná věc, to v normálním Minecraftu není. No a tady u nástupiště jsem potom dal pod koleje andezit, aby bylo aspoň trošku poznat, že je to nějakým způsobem odstavná kolej. No a tím, že ten vlak parkuje tam vzadu, tak je tady zároveň dostatek místa pro někoho, kdo by mě chtěl třeba navštívit. Jinak tunel je samozřejmě hotový i tady u této křižovatky a za mě se tohle opravdu hodně povedlo. Ještě jsem tady přidal tady tyto úžasné směrovky, aby se ostatní dokázali krásně zorientovat, stejně tak jako třeba tady je Mattyho Base nebo tady severní dálnice. A myslím si, že je to takhle tak opravdu hodně fajn. Takže dejte prosím odběr a díky moc, že jste se dívali.